Čau lidi, tak máme půlku května. My jsme vyrazili na sraz Volkswagenu, busíků, transportérů všech generací. Není to tady nějakým způsobem omezený. Jsme ve Višňový u Berounky v kempu. My jsme dorazili včera. Přijeli jsme našima autama s tím, že samozřejmě nemáme žádnou dodávku, takže jsme to kempili normálně ve stanu. Ostatní mají ty svoje obytné káry. Se na ně dneska jdeme podívat. No. Uvidíme. A jediný problém je ten, že za sebou mám řeku, kterou asi budu muset přebrodit. Znáte Brouka, což byl vlastně první počin Volkswagenu o nějaký lidový vůz. Byl to označovaný jako typ 1 a v roce 1950 se začal vyrábět typ 2, což byl vlastně Volkswagen Transportér a díky tomu tady dneska jsme. Takže všechno to teda začalo Broukem. Na jeho podvozku se postavila první T1. Ta vydržela ve výrobě nějakých 17 let. Nahradila jí T2, která se pro zajímavost vyráběla až do roku 2013 v Brazílii. To asi moc lidí neví. T2 už byla zajímavá tím, že se vyráběla vlastně v obytné verzi Westfalia, což je hodně oblíbený busík. A potom jí nahradila T3, která už přišla jak s naftovýma motorama, tak s vodouchlazenýma motorama a hlavně se čtyřkolou. To synchro, to jsou opravdu teďkonce expediční auta, je to takový zajímavý, každý to chce a nám se to taky líbí. Potom přišla do výroby T4, T5, T6, no a to už všichni znáte, to jezdí po silnicích normálně. Tak my už to dneska balíme, počasí vyšlo parádně, bylo teda tady trošku méně busíků, než se obecně předpokládalo, zase jako na druhou stranu ty káry jsou hezký a lidi byli hodně v pohodě. Trošku jsme se teda spálili, takže se jdeme domů namazat a my se uvidíme u dalšího videa, tak nezapomeňte dát like naší stránce a nějaký ten odběr. Díky. Mouchy, vole, skurvený, vymrdaný, ty vole.